Tak já vás vítám. Opět jsme se zase setkali po další době a chtěl jsem vám říct, že dneska je toto konkurenční video, točím ho pro České dráhy. Je to vlastně sponsoring, já sponzoruju České dráhy, dostanu taky za to odměnu. Připomínám jenom, že toto video obsahuje placenou propagaci, kdybyste nevěděli, tak vám to jenom připomínám. A budu vám doporučovat ty nejlepší služby ve vlaku a budu vám také říkat, proč jet s první třídou. Já jsem dneska jel první třídou a jsem spokojený. Tak, jdeme na to. Takže první věc. Jdeme teda na to a první věc. Důvod, proč jezdit vlakem, je ta nejlepší věc, co může být. Já vlakem jezdím fakt super rád, jezdím každý den, furt denně jezdím vlakem. Jezdím moc vlakem rád, je to super. Teď jsem začal jezdit první třídou. Kdybyste nevěděli, co to je první třída, tak vám to hned vysvětlím. První třída je vlastně vagón první třídy, ten vůz, třeba u lokomotivy nebo za lokomotivou. A jsou tam lepší sedačky, máte tam i opěrku třeba na nohy, nevím, jak to je třeba u Regojetu, ale u Českých drah to tak je a je to super. Tak já vám teda řeknu, že jsem dneska jel první třídou. Já jsem ze Vsetína jenom krátkou cestu 20 minut, ale vyplatilo se mi to, jel jsem první třídou a dostal jsem minerálku zdarma, dostal jsem aj manr oplatky zdarma a čaj jsem dostal zdarma. A vždycky to bylo tak, že jste dostali jenom minerálku zdarma, ale teď se to aj změnilo. A ještě jsem si koupil gulášovou polívku a tu jsem si nechal sebou, protože jsem měl hlad a potřeboval jsem pojíst. A tak jsem to teda pojet a musím vám teda doporučit, že jet s první třídou sice, až to bude jezdit do Prahy, normálně jak to jezdilo přes ty hranice, a tak prostě si kupte určitě první třídu a že dostanete zdarma to nejdále, máte tam i větší pohodlí, větší síť Wi-Fi, protože když jsem jel druhou třídou, tak jsem tam moc dosah Wi-Fi neměl. Vždycky se mi tam ukázalo, že Wi-Fi je slabá, jo, ale když jsem jel první třídou, tak jsem tam měl úplně plnou čárku. Jako úplně plnou a je to fakt super, jako personál je milý, všichni jsou tam milí, jo, a je to fakt super. A můžu vám doporučit, tak jdeme teda na to doporučování, ještě vám řeknu, že ta první třída je nejlepší. Já jsem sice zaplatil za to 70 korun, ale vrátilo se mi to zase do hlavy, že se to vyplatí. Jednou jsem si říkal, že ne na těch 20 minut, že to je blbost. Ale když dostanete 3 věci zdarma, tak to už radši držím pusu. Vždycky, když byla jedna minerálka, ale ale já jsem nedávno jel, to bylo před těma Vánocema, to ještě dávalo minerálku, ale teď jedu zase po druhou třídou, že já jezdím pátek ze týdne na Vsetín do Frenštátu, jezdím motoráčkem, ale na Vsetín jezdím rychlíkem, takže se to teda vyplatí a záleží na vás, jak si to sami posoudíte, ale je to fakt jako super. Tak jdeme teda na to doporučování. Já bych vám chtěl doporučit ty nejlepší jídla, co tam mají v tom vlaku. Sice je to první třída, ale já jsem v první třídě s jídelním vozem, že vlastně tam je jídelní vůz a tam první třída posezení. Jo? Posezení jídelní vůz a posezení první třída.
to tak vždycky je, a že máte i třeba vagon první třídy, tak oni vám to tam nedonesou, když si objednáváte něco velkého, tak když tam je stoleček, něco takového, prostě ten stoleček, takovej ten rozkládací, ten maličký. Ale prostě je to super, takže nevím jak vy, ale je to fakt super, co se týče ty první třídy a že ten vagón jako to, ale když jdete něco jídelním vozem s tou první třídou, tak to už je něco jiného, to už vám to mají donesou, jo, dají vám to zdarma, ty 3 věci, jak jsem říkal. A prostě tak, no tak. A vám ještě doporučím, kdybyste se chystali jet s první třídou z Velmezu třeba, až to bude jezdit do Prahy, až to bude normálně jezdit, tak bych vám chtěl říct, pokud bude vagón takové první třídy, poznáte vždycky, když to jezdí Slováci, jsou to červené a modré vagóny, to jezdí Slováci, ale červený vagón, první třída, když je tam napsané 1+ a je tam vlastně takovéto kolečko, já vám to ukážu, tak nějak si jenom něco vezmu na psaní, vám to ukážu, sice nevím, jestli to bude přesně, ale no, bude tam takové dole kolečko s takovým znakem, přesně, já to přesně neumím, neumím moc kreslit ani psát, ale takže když tam bude tady ten znak, bude to červený a bude tam napsané na tom vagónu Národní železniční společnost Slovensko, Národná železničná společnost, tak tam vlastně jsou červené vagóny a když je 1+, tak ty sedačky, já jsem s tím jel 3krát a já jsem s tím jednou aj do Pardubic, ale to už je dlouho a je to super, jsou to vlastně vagóny, vlastně je to velkoprostorový a velkooddíl a vlastně tam máte takové ty stolečky po sezení, nemáte to kupečko po 6, ale máte to prostě jako 4 se stolečkem a se stolečkem a bez stolečku a je to lepší než v tom jídelním voze, bych vám řekl, protože jak máte ty sedačky, tak to máte už úplně pohodlné, ty slovácké, ty vagóny jsou úplně něco jiného než ty naše, jo, české. Dobře, máte tam něco, ale takhle, no. Tak. Chtěl jsem vám jenom říct, že jdeme teda na to doporučování, já to furt tak ochomejtám, tak dejte si určitě, pokud vás pojedete někde dál, tak si určitě dejte gulášovou polívku, jsem to tady kdysi zmiňoval, že je fakt výborná, stojí 75 korun, ale jsem si to dneska dal já pokaždé, když jedu vlakem první třídou, nebo sedím v restauračním, ne v restauračním, v jídelním voze, dříve se tomu říkalo restaurační, ale teď jídelní vůz, tož restaurační jsou už takové ty starší. Tam jenom vaří a není tam první třída, tam můžete jenom sednout. Já jsem si to dneska dal a fakt super výborné, úplně se to rozplývá fakt na jazyku, úplně je to tak výborné, abych vám popravdě řekl, a neříkejte to mojí máti, jo. Že tady to je fakt super, nejlepší, jo. Je to fakt dobré. Ale je to, počkejte, se hned vrátím.